dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Děkuji. Děkuji uctivě, dámy a pánové. Začal bych krásnou zprávou, že pan Tomáš Halík si převzal osobně Templetonovu cenu, která se uděluje za pokrok v objevech a výzkumech duchovních skutečností. Dostala to matka Tereza, Dalaj Lama a teď Tomáš Halík z Česka. Děkujeme. Zároveň bych rád většinu našich občanů uklidnil, je to spojený s velkou finanční částkou, něco přes 1 000 000 liber, ale není to k osobnímu užití ty peníze. Je povinností, jak si toho laureáta, aby je využil k tomu oboru, za který je dostal. No a pak je druhá věc, já nevím jak vy, ale já občas tak sleduju ty kandidáty do té Evropské unie, co se objevují v takových těch televizních pořadech v různých hodinách. A tam jsou často lidi, kteří by neobstáli ani ve volbách do Česka. Natož teda do Evropské unie. Všichni říkají, co tam budou žádat. Ono to vypadá jako, že půjdou někam nahoru a tam budou žádat. A všichni slibují, co všechno nám vyžádají. O čem teda skoro nemluví, a to mě trošku překvapuje, je jistá obava z toho, jaká bude situace mezi nezávislostí Česka a vývojem na Ukrajině a zejména Ruska. Jak víte, tak zrovna dneska Putin řekl, že jestli Ukrajina nezaplatí, tak on ten plyn zastaví a on už mluví v jich formě. Já to zastavím. Čili pro mě Evropská unie to nejdůležitější přes všechny problémy a výtky, co nás může jaksi chránit před Ruskem, anebo že bychom si znovu dali zdravstvuj. Já opravdu už nemůžu.